já jsem Dana a v dnešním videjku vám ukážu, hádejte co? Vidíte ten prázdný stůl? Nebudeme vůbec nic šít, naopak. Dneska vám ukážu, jak správně párat, protože i párat můžete jako profíci. Můžeme si to usnadnit a vzít to tak, že párání je vlastně super proces, který nám umožňuje se o krok vrátit. Což u všech výrob teda říct nejde. Kdybychom to svářeli, tak si určitě nepárneme. Takže pojďme se podívat, jak se správně, jednoduše a snadno pářou všechny typy švů. Co se týká párání, tak já nejraději používám klasické malé páradlo s kuličkou. Já páradla bez kuličky nepoužívám, protože snadno poškodí látku. Dělají se v různých velikostech, já mám prostě ráda tohle malý. A nebo odstřihávací dlaňové nůžtičky, my říkáme cvakačky. Pro mě je super, že jsou jako ploché a mají krásné ostré špičky, na párání jsou super. Takže tohle jsou moji nejčastější pomocníci, když dojde k tomu, že je třeba něco vypárat. Ono někdy páráme pomocné švy, někdy páráme to, co se nám nepovedlo, anebo třeba spářeme výrobek, který potřebujeme nějak dál upravit. Co vám chci ukázat úplně první je párání pomocí toho kuličkového páradla. Já tady mám takovou nějakou košili a chci vám ukázat, jak se to udělá tou kuličkou. Je to o tom, že já si vemu ten šéf, lehce strčím špičku a naříznu jenom ten jeden steh. Teď tam strčím právě tu kuličku a když to držím trochu narovnaný, tak můžu to páradlo takhle táhnout. A vidíte, že mi to ten šéf krásně přeřízne. Tam zatím je overlock, ten se páře tímhle způsobem hůř, ale ne, že to nejde. Takhle se dají krásně vyndavat zipy z riflí, z jiných kalhot, dá se takhle snadněji vyndat zip z bundy. Zas to tam jenom za kuličku. Důležité je porušit jeden steh, strčit tam kuličku a potom prostě táhneme. Teď vidíte, že to jde hůř, protože řežu ten overlockový steh. Jo? Vždycky si to musíte udržet narovnané a potom to půjde. Když to nejde, tak zastavím, vyndám ty nitky, co tam jsou a začnu znovu. Jenom to chce prostě párat přímo v tom švu, jakoby hladce. Jakmile to zadrhne, tak se zastavte, vyndejte si nepořádek a půjde to. Nevýhodou párání tímhle způsobem je to, že to máte strašlivě chlupatý. Že všechen ten pinec, všechny ty nitky, nitečky, pořezaný kousky tam zůstanou. A i pokud máte méně zkušeností, je trošku riziko, že si do té látky říznete. Ale zase naopak třeba na riflích, montérkách nebo těchto věcech se s tím páře velmi snadno a je to hodně rychlé. Já takhle vyndávám i zipy z bund před výměnou. Takže to je párání páradlem. Teď si vezmu kousek látky, na kterém jsem udělala základním strojem jenom 3 švy. A platí, že když pářu základní stroj, tak vždycky pářu zrubu. Jednak proto, že kdybych náhodou zachytla, tak si nepoškodím tu lícovou stranu. A také proto, že spodní nitě jsou vždycky jakoby nepatrně volnější. Vidíte, že když chytím ten steh té spodní nitě, tak já ho snadno vyndám. Jo? Když tam máte zapošití, můžete si to za ním přeříznout, kdyby vám to nešlo vyndat takhle. To zapošití je vlastně nejhorší místo. Jakmile vypářeme zapošití, máme vyhráno. To si klidně potrhněte, vyndejte, nebo ho vybereme na konec po stezích. Zapošití je prostě zvlášť. Na tohle já ráda právě beru ty ploché nůžtičky. Takhle si zvednu jeden steh. Teď chytím za tu spodní niť a budu ji vytahovat. Oni právě ty spodní nitě, vidíte to, že jdou ty nitě vyndat ven. Nemusíte to párat po stehu. Já na to v kurzech pořád narážím. Děvčata si dělají srandu, že i párat se musí člověk naučit a že mají párání zdarma v ceně kurzu. A já takhle vytahuju kousky těch nití. Když se mi to takhle utrhne jako teď, tak to otočím. Vezmu tu horní a lehce za ní škubnu. Otočím to a mám zase uvolněnou tu spodní. Vidíte? A zase kousek popotáhnu. A budu to střídat. Chvilku tahnu spodní, chvilku horní. Narovnám to, potáhnu horní. Otočím. Tohle to nejde dělat u hodně tenkých látek. Pokud to bude hedvábí, tak tam buďte preciznější, vytahujte to jemněji, protože ta látka by se vám o ty nitky mohla říznout. Ale vidíte, že není vůbec problém to vytáhnout. Za mě nejhorší, co můžete dělat, je takové to, když to otevřete a přepáráváte takhle po stehu. Jednak tohle je prostě ten nejnešťastnější způsob. Tohle děláme jen, když to je naprostá krize, je to někde zabetonovaný a prostě to jinak nejde, tak potom to takhle vyškubávám po stehu. Ale zůstává z toho jednak nepořádek,
Jednak je to pomalé a právě při tom přetrhávání toho stehu nejčastěji poškodíte látku vedle. Takže pravidlo číslo 1, pokud můžu, pářu z rubu a zásadně ze spodní strany toho stehu. Pokud nevíte, jak to bylo šitý, když to nešijete vy, tak přemýšlejte, jak to mohli strčit do stroje a logicky si z toho odvodíte, která strana je spodní. Takže můžeme klidně nechat být za pošití, začneme si za ním, povytáhneme si 1-2 stýžky, takhle na plocho pěkně, ať těma cvakačkami nebo páradlem, a pak už spodní tě prostě vytahujeme. Tak, vidíte? Takže tohle to je jednoduchý. Já vím, že to vypadá vtipně, ale my jsme si říkali, protože pořád se k tomu vracíme, jak to děláš, že ty to máš vypáraný rychle. A tak ten nápad vlastně vznikl. Tak jsme říkali, že vám natočíme video, jak párat jako profík nebo jak pářou profíci. Takže já to dělám takhle, že to otáčím v rukách a vytahuju ty nitky, jak nejsnáze mi to jde, tak, abych nepoškodila základní látku. Horší to bývá, když se dostaneme k tady těm komplikovaným stehům. Zase určitě ze spodu. Ty trojný stehy bývá trošku problém vypárat. Musíte si uvolnit kousek za sejc. A zkusím to stejně, akorát se vám to bude odtrhávat po daleko menších částech. Vidíte? Pořád to půjde i u toho elastického nebo strečového stehu. Uvolním, škubnu. Uvolním a škubnu. Je to snazší, protože tímhletím popotahováním já si nepoškozuju látku a nezvětšuju tam moc ty otvory. Takže většinou nepoškodím, co pářu. A je to prostě rychlejší, než když to otevřu. A tady bych teďka začala přeřezávat ty stehy, což bych samozřejmě mohla. Takhle bych to tady opatrně přepižlala. A i pokud bych si do látky neřízla, tak mi tam prostě zbyde spoustu droboučkých nití, který já budu muset potom obrat. A to mě bude zdržovat. Plus tam ty nitky často prostě zůstávají i jako, že je tam najdu i v těch švech, který děvčata páraly doma. Vidíte, co mi tam zůstává? Takový jako malý rozchlupený kousíčky. Jo? Takže aby se nám právě nedělo to, že nám tuhle ty chlupaty tam budou zůstávat, tak proto taháme za ty nitky na dlouho. Takže takhle pářeme švy ušité na normálním stroji, na klasickém šicím stroji, na rovnostehu. Druhým velkým oblíbencem při párání je steh overlockový. To znamená, šev ušitý na overlocku je občas také třeba vypárat a tam mi nejčastěji děvčata dělají to, že mi přestřihují tady ty horní smyčky a pak to rozebírají. Je to zbytečná a zdlouhavá práce. Já jsem vám tady udělala to, že jsem navlíkla jehelní nítě, jako nítě z jehel, jinou barvou, abyste lépe viděli ty stehy. Protože je strašně důležité naučit se rozeznat, která ta strana je lícová, což je tahle, a růbová. Tady jsou takové jenom jakoby ypsilony, vidíte to? Overlock vždycky párejte z lícu. Je to nejsnažší způsob, jak to udělat. Já začínám tak, že si chytnu ten steh, který překračuje ty bílé smyčky, vidíte to? Oni jsou ty stehy jako rovnoběžný a úplně jako synchronní od těch jehel. Takže já teď chytím ten steh od té vnitřní jehly, kousíček od kraje a zlehka zatáhnu, abych si uvolnila okraj. Vidíte? Mám ho teď vytažen tady do kraje. A teď přesně jako předtím. On půjde hladce. Pokud je ten overlock dobře seřízený, tak vám to půjde relativně snadno táhnout. Špatně to jde, když jsou ty materiály hodně tlusté, nebo nějaká silná teplákovina, softshely, to se dělá hůř. Ale vždycky pomaloučku to půjde. Když by vám to nešlo takhle rychle, jako to jde mně, tak si to můžete na několika místech přecvaknout a vytahat tu niť po částech. Je to lepší, než aby se vám to moc trhalo. Tak, já mám vytaženou niť z první jehly. Teď si to znovu chytím, zase najdu ten steh, co překračuje ty smyčky. Vytáhnu. Tenhle jde maličko hůř. Vždycky jde ten krajní ochloupek hůř. Není to o moc, ale přeci jenom. A stejným způsobem budu tahat. Pokud by to nešlo, tak si prostě tadyhle jeden ten steh přecvaknu a vytáhnu tu část. A ten zbytek jenom takhle chytím a sundám. Žádné smyčky, žádné zbytečky, žádné kousíčky nití. Prostě hezky, čistě vypáráno. Pravidlo zní, že nikdy nesmíte tahat za ty nitě, co tvoří smyčky.
Protože když za ně zatáhnete, tak se vám takhle zpevnějí a už se nenechají rozpárat. Vidíte to? Takže vždycky páráme stehy od jehel z lícové strany overlockového švu. A do třetice všeho dobrého tady máme švy, které jsou ušité na coverlocku. To znamená, že jsou to ty švy spodem krycí. Když je tam i horní krytí, tak to jde o něco hůř, ale zase platí, že vždycky se budu snažit uvolnit to od spodu. To znamená, já to vemu první tenhle, tady to bude nejlépe vidět. Coverlockový steh pářeme ze spodní strany, a to tak, že začnu párat tam, kde jsem skončila se šitím. Takže když jsem takhle šila, tak tady jsem skončila a odtud začnu párat. Vidíte, že ta růžová nitka mi tam udělá koneček a mám-li štěstí, chytím-li se dobře, tak mi jde takhle snadno vytáhnout. To je ten nejlepší možný případ, že půjde jenom tahat za spodní niť. Já to teď ustřihnu. A pak už jenom ty hornice vždycky seberou. Jo? Takhle. Já teďka nasimuluji, že to máme trošičku stažený a zmuckaný, abyste viděli, jak se to dělá, když to jde hůř. Takže začínáme znovu a tady vidíte, že ten koneček nemám volný. Jo? Nevěděla bych, jak za to teď chytit. Tak to udělám tak, že si otočím na líc a opatrně vyndám 2 až 3 stehy rovnoběžně. To znamená souběžné stehy. I kdybyste je museli přestřihnout, tak je to jedno, ale potřebujeme z nich opatrně dostat ty nítě. Tak, 1, 2. Jo, máme to vypárané. Teď se vrátíme dolů a už vidíte, že tím, že jsem vytáhla ty horní, se mi uvolnila ta spodní niť a tahem pářu dál. Takže pokud se mi to zadrhne a nejde, tak buď stačí za horní nitě jenom trochu popotáhnout. Tím se mi uvolní ta zadrhnutá smyčka a zase můžu párat dál. Nebo nechám tu spodní klidně utrženou, otočím, vytáhnu kus horních nití, já si je takhle přestřihnu, ukážu vám to i takhle, vytáhnu ty horní nitě, kousky a pak už tady mám připravený po potažení tu spodní. Jo? Takže ani párání coverlocku není velký problém. Já vám to ukazuju hlavně proto, že tohle to bývá to místo, kdy se rozhodujete, jestli to tam nějak zamudláte, jestli to přešijete rukou, nebo jestli to vypářete. Takže vidíte, že to párání není taková bitva. Pokud mám coverlock v té úzké verzi, je to pořád to samé. Je to úplně jedno, zase přemýšlím, jak jsem to měla ve stroji. Pokud vidím konec, tak za něj zkusím vzít. Když nejde, vidíte, tady se mi to zadrhává, tak otočím na líc. První, co zkusím, jenom narovnat ty horní nitě. Když za ně trochu zatahám a udělají skok, tak se to uvolnilo. Já se vrátím do spodu a můžu táhnout. Jo? A můžu už jenom tahat. Pořád je to stejné, ať je to široké nebo úzké. Pokud je na tom i horní krytí, tak vlastně to proběhne tak, že nám to horní krytí tady zůstane. Poslední steh, který tu mám, je řetízkový a ten bývá jak právě v těch riflích nebo vzady jakoby sešití sedů na kalhotech a taky je to znova smyčkový steh a funguje to stejně. Vidíte, že se jenom vyparuje ta spodní nitka. Pokud nevidím, kde je konec, tak já zase udělám to, že si tahám za ty nitě. Já si to teďka odstřihnu, jako kdybych začínala a vzala bych šef a nevěděla bych, jestli mám tady nebo tady konec. Tak to zkusím udělat tak, že si vypářu z každé strany opatrně na plocho nůžkama 2-3 stehy. Tak, jedna strana. A zkusíme i tu druhou. Jo? Oni tyhle stehy jdou totiž vždycky párat jenom jako pospátku, jenom z toho jednoho směru. Jinak to nefunguje, to rozparování. Takže já si tady vyberu takhle 2-3 stehy. Nevadí, když se vám ta nitka utrhne. Tak, otočím. A teď zkusím za tu růžovou tahat. A pokud se mi to nepáře, tak je to ten špatný směr. Vidíte, z téhle strany to nejde. Kdežto na téhle straně mi to zase pojede. A máme rozpáráno raz, dva. Takže takhle na párání coverlocku. Věřím, že jste to párání úplně snadno zvládli a už vám to nikdy nebude dělat problémy. Takže pokud vás to bavilo, dejte nám like a napište mi, jak se vám páře. Mějte se moc krásně, koukněte, co je nového na portálu a nezapomeňte nám ťuknout na odběr. Pokud se vám tohle video líbilo
a nebo jste něčemu trošičku nerozuměli, tak jsem právě pro vás připravila online kurz šití pro začátečníky. Odkaz najdete v popisku pod videem. A co vás v kurzu čeká? Budeme šít od úplných začátků přes jednoduché výrobky až třeba k nákupní tašce. A navíc ke každému kurzu dostáváte vymazlený sešit. V tom sešitě najdete rozepsanou celou teorii. Všechny důležité informace, které si budeme říkat, tak tam najdete přehledně sepsané, spolu s krásnými obrázky, aby se vám to snadno připomnělo. A jestli je vám divný, co tu mám za krabici, tak tahle krabice povýší náš kurz ještě o jeden level. Uvnitř je všecko přehledně srovnané. Jsou tam balíčky pro jednotlivé lekce, ve kterých je nastřihaná látka, připravené nítě a prostě všechno, co budete potřebovat, aby se vám snadno šilo. Je to vlastně takový úvod do světa šití, takže klikněte!